Dobrý den, dámy a pánové. Jsem rád, že jste si i v této nelehké době našli čas a z pohodlí svého domova sledujete naše e-tech agro. Jmenuji se Ondřej Princ a ve společnosti Strom Praha jsem produktovým manažerem pro produkty značky Pronar. Dopravní technika značky Pronar je jednou z nejprodávanějších nejen v České republice, ale v celé Evropě. Řada z vás si již mohla ověřit, že Pronary jsou nepřekonatelné svým poměrem užitné hodnoty a příznivé ceny. Výrobce se nezdráhá na většinu ze svých návěsů a přívěsů poskytnout standardní záruku v délce 3 let. Další velkou výhodou je i možnost z výběru velkého množství skladových strojů. Na našich střediscích po celé republice je aktuálně okolo 150 skladových Pronarů. Vy tak máte možnost vybrat si stroj ve výbavě přesně, kterou potřebujete a nemusíte čekat, než se vyrobí. Stejně jako na stroje John Deere a ostatní produkty z naší nabídky, jsme se i na dopravní techniku pro vás připravili nabídku cenově zvýhodněných modelů. Jedná se o vybrané stroje, které jsou zvýhodněny bonusem ve výši 5 až 30 tisíc korun. Pojďme si teď některé z nich představit. Prvním strojice návěsů s tandemovou nápravou a dozadu sklopnou korbou je typ T700M. Je vybaven korbou o objemu až 35 metrů krychlových při použití nástavců. Je konstruován na užitečné zatížení až 17 tun. Odpružení oje a vlečená zadní náprava je zde samozřejmostí. Druhým v řadě je mezi českými zemědělci velmi oblíbený typ T669/1. Objem jeho korby je sice o něco menší, nicméně je velmi robustní. A již v základní výbavě je zde možnost sklápení nejen dozadu, ale i do jedné strany, případně za příplatek do obou stran. Novinkou v sortimentu Pronaru je pak typ T669XL. Díky použití nových technologií v převýrobě zde bylo dosaženo velmi nízké provozní hmotnosti při dosažení legislativního maxima 21 tun celkové hmotnosti. Objem korby je 30 metrů krychlových. Díky tomu je návěs velmi univerzální a použitelný s traktory o nižším výkonu. Pojďme dál. V dalším řadě je rozmetadlo NV161/5. Jedná se o největší model z řady jednonápravových rozmetadel NV. Tu jsme vám představili na minulém Techagru. Koncepce jednonápravových rozmetadel s velkými koly a vertikálně umístěnými frézami je v poslední době velmi oblíbená. T671 je největším modelem s jednou nápravou. Jeho výhodou je robustní korba s třístranným sklápěním, univerzální otevírání bočnic s centrálním jištěním. Prodejní bestsellerem v České republice jsou bezesporu přepravníky balíku. V rámci akční nabídky vám můžeme nabídnout dvounápravový model T025 s délkou korby 6,5 metrů. Ten pak v nabídce doplňují třínápravové modely T023 a T026. Všechny přepravníky balíků disponují výsuvným zadním čelem, kterým lze ložná plocha prodloužit. V případě T026 je zvýhodněna i varianta s označením M. Ta disponuje zesílenou plošinou s možností doobjednání hydraulických zábran pro zajištění balíků bez nutnosti kurtování. Všechny ostatní stroje a detaily nabídky naleznete na této stránce pod videem. My jsme na sezonu připraveni, a co vy?